Mladá herečka. Jsem Bea Andersová. Ta Bea Andersová. Páni, moc se mi líbí, jak hrajete. Ještě se vám ozvu. Potřebuje... Ano, zastav! Myslíš, že jsem se chtěla zabít? Pan doktor Schott se tě ujme. Pomoc psychiatra. Musíte vědět, co ode mě vlastně chcete. Co chci já od vás? Ano. A když se do něj zamiluje... Tolik jsem po tobě toužila. Zjistí... Tohle je můj tajemný host. A to je můj manžel Andy. Že všechno je pořádně zamotané. Já ti neřekla mi jméno. Ne, a tobě moje taky ne. Co budeme dělat? Hra života v pátek ve 20:20 na Joy Family.